Řepy, v hodně dávných dobách malebná vesnička při západním okraji Prahy. Vesnička, chcete-li tehdy malá dědinka, její součástí byla a je i Bílá Hora. Bílá Hora, to jsou ty místa, kde se odehrávaly ty největší dávné historické události. Nejen české, ale i řepské, ale i novodobé, například za druhé světové války. Bílá Hora jsou ty místa, kde se právě nacházíme. Řepská vesnička, o které na počátku každého dílu v putování po její bohaté historii tradičně nechyběla také zmínka o mnoha významných osobnostech, které ji proslavily. Osobnosti nejen z kulturního, společenského, sportovního a politického života, nebo i osobnosti aristokratického původu. Ano, osobnosti převážně v tom kladném slova smyslu, osobnosti, které šířily slávu řepské dědinky daleko za jejími hranicemi, či naopak i osobnosti pro někoho možná nechvalné, ale také zavrženíhodné. Dnešní díl bude také o osobnostech těch, které nikdy nevyčnívaly, které neměly mediální publicitu a o kterých se ještě před několika roky nemluvilo, či mluvit nesmělo. Vzpomeňme osobnosti, které možná měly být zamlčeny nám i dalším generacím a tím jaksi odsouzeny do zapomenutí. Nevím. Na tuto otázku jsem se nikdy nedopátral odpovědi. Nacházíme se v roce 2025, kdy si připomínáme 80 let od ukončení poroby českého národa hitlerovským Německem. Připomínáme si 80 let od ukončení druhé světové války, se kterou jsou tito řepští hrdinové spjati, a v tomto duchu bude i dnešní díl. Vítejte v dalším pokračování v putování po řepské historii. Když přišel 5. květen roku 1945 a Praha volala o pomoc, o čemž hovoří některé doslovné pasáže z kroniky řepských hasičů. Doslova cituji: musíme bojovat třeba za cenu svého života. Někteří řepští bývalí vojáci se tam vydávají. Nejtěžší chvilky na obec však přicházejí v neděli 7. května 1945. Bombardování obce, zničené domy, mrtví a ranění. Zde se nejvíce osvědčují služby naší nové členky sestry Heleny Ulrichové. Ztratili jsme starostu sboru Václava Maška a dále jednatele Františka Mikeše. Dále citace jednoho z mnoha pamětníků. A ta citace zní: vidíme to sobotní odpoledne, jako by to bylo včera. V uších nám zní mohutné výbuchy ze zuřivých bojů v okolí ruzyňského letiště. Poté, co Český rozhlas začal volat o pomoc, vstoupila do řep osvobozující armáda s označením na rukávech ROA, chcete-li tedy
Vlasovci. Lidé je vítali jako osvoboditele, byť sami měli málo, dávali jim potravu. Byla to předsunutá rozvědka, která mapovala útok na kasárna a letiště v Ruzyně. Nutno doplnit, že ve stejném duchu zní i slova z takzvané knihy pamětní, tedy přesněji z kroniky řecké školy. V neděli 6. května v odpoledních hodinách přijeli do naší obce první příslušníci Vlasovovy armády. Těsně před jejich příchodem zmizelo z naší školní budovy německé vojsko. Odjelo v připravených autech takovým spěchem, že většina příslušníků zanechala svých zavazadel a potřeb v učebnách. Vojsko Vlasovovo obsadilo obec na silnici od školní budovy ke Zličínu a v obci rozestavili děla a minomety. V pondělí 7. května od časného rána zahájili palbu a odstřelovali německá letadla. Další z pamětnic dále doplňuje, cituji. Armádě, která vstoupila do Řep, velel důstojník, tak kolem 35 let, překrásný člověk, což nám tehdy jako náctiletým slečnám neuniklo. Těžce jsme nesli, že ještě týž den chudák padl při dobývání ruzínských kasáren, které byly hlavní baštou SS a letiště, kde zuřili snad nejtvrdší boje zde v našem okolí. Tam také, kromě Němců, padlo mnoho Vlasovců. Tento důstojník s několika dalšími je pohřben na Řepském hřbitově, někteří byli pochováni na hřbitově ruzínském a mnoho dalších bezejmenných hrdinů, včetně koní, ve skále bývalé pískovny vedle ruzínského hřbitova. Ať byla armáda Vlasovců jakkoliv kontroverzní, to nechť posoudí historici. Pro Řepy však byli osvoboditeli. Zde tuto pamětnici doplním slovy z vyprávění našich otců, kteří se masového pohřbívání těchto Vlasovových vojáků a bojovníků přímo zúčastnili a kteří toto trauma si nesli až do své smrti. Jejich slova vesměs zněla: nikdy nedovolte, aby se toto ještě někdy opakovalo. Nikdy si nepřejte vidět na vlastní oči tolik mrtvých těl, tolik mladých vyhaslých životů, pro které na hřbitově už nebylo ani místo a nebylo jiné možnosti, než že se v rychlosti začali pohřbívat a skončili nedůstojně v hromadných hrobech bývalé pískovny vedle ruzínského hřbitova. Věřte, že už nikdy jsme neměli bezesnou noc. Tu hrůzu máme denně před očima, nikdy nás neopustila a ten obraz zkázy a lidského utrpení nás budí každou noc. Tolik slova našich předků a našich otců, které doplním, že tato pískovna se nacházela v této části vedle ulice Karlovarské a cesty kolem hřbitova, kde patrná ještě byla někdy kolem 70. let minulého století. Dnes bohužel neudržovaná, nedůstojná divočina, po kterou jsou ostatky těch, kteří svým životem vykoupili náš dnes 80letý mír. Dále slova dalšího, také samozřejmě dnes již nežijícího řeckého pamětníka, která pronesl při obnově zpustošených hrobů Vlasovců po roce 1989. Čistou pravdou a skutečností však zůstává, že Řepy, ruzínská kasárna s letištěm a z největší části Prahu osvobodili právě Vlasovci. Tím nesnižují při osvobozování naší vlasti obrovský podíl Rudé armády. Ovšem za tyto pravdivé výroky o osvobození Řep a okolí jsme měli s minulým režimem velké problémy, podobné těm,
plzeňským. Tam se také muselo říkat na školách učit, že místo Američany byli osvobozeni Rudou armádou. Tolik slova pamětníka, nutnou však také je nutno vzpomenout a především poděkovat tehdejšímu starostovi obce, panu Vlastislavu Fenclovi, který se o obnovu hrobu nejvíce značením zasadil a se kterým jsem měl tu čest při jejich obnově spolupracovat, kdy byly hroby řepským farářem opětovně vysvěceni. Hroby Vlasovců za totality byly zapomnění a odkázáni k zániku. Pokračujeme však dále slovy pamětníků. Na osvobozené Řepy jedna z oslovených dále vzpomíná. Byla to hrozná podívaná. Na vybombardované domy, Zvoníčkův, Friův, obchod ve vile u Hájků, Svobodův a Frajmanův, Křtěnů a dalších. O střechu přišla i naše sokolovna. Zásah letecké pumy se nevyhnul ani boromejskému klášteru s domy před ním. V hospodě u Ouřadu byl německý muniční sklad a sklad potravin, který je již naštěstí v rukou řeckých mužů. Zde doplním, že se jednalo o dům, kde se později zřídila hasičárna. Na otázku, co pamětníci prožívali veselého a na co nejvíce vzpomínají euforii z konce války, kdy utichly nálety a střelba a kdy se již nemuseli schovávat v krytech, shrnula na závěr za všechny naše oslovené, dnes už také bohužel nežijící rodačka. To, že jsme mohli zase veřejně pořádat zábavy, mohlo se tancovat, což bylo za okupace většinou neuskutečnitelné. Tajně jsme se sice scházeli a tancovali, nebylo to však to pravé. Najednou se smělo i veřejně. Co mi protancovali nocí na zábavách u Hornófů, u Škopů a v Sokolovně. Vždyť nám tehdy bylo krásných 20 let. Odevšud zněla Vejvodova píseň Škoda lásky, o které se říká, že pomohla vyhrát 2. světovou válku. Především však nejde zapomenout na krásnou euforii a nadšení ze získané svobody. To hrdé vlastenecké cítění, kdy jsme na sebe navlékli české a moravské kroje. Kdy Vejvodovu písničku Škoda lásky vystřídala pro změnu ta naše písnička česká. Nejde zapomenout, jak jsme měli k sobě všichni tak blízko. To nám bohužel dnes opět chybí. Tato slova oslovené rodačky byly spontánní, radostná a vycházející ze srdce, vyřčená v euforii z něčeho neskutečného, co se stalo pravdou, kterou byla čerstvě nabitá svoboda. Bohužel tato euforie neměla dlouhého trvání. Přišel rok 1948 a s ním na dlouhá léta uchopení moci komunistickým režimem. Ale vraťme se zpět k tématu našeho dokumentu. Za druhé světové války přišlo německými okupanty a nacisty o život několik řeckých významných hrdinů. Velkých hrdinů, kteří přišli po uchopení moci komunisty v nepochopitelné opomenutí. Hrdinů, kteří naší svobodu vykoupili tím nejcennějším svým životem.
Bohužel nesmělo se dále o nich mluvit, zda to bylo záměrně či opomenutím, ponechám na uvážení každého z vás. Sami však dobře víme, že vítězství a porážka nacismu byla po roce 1948 přičítána jako úspěch pouze Rudé armádě a pouze komunistům, přestože za osvobození naší vlasti bojovali bok po boku také nekomunisté, sedláci, živnostníci, inteligence, sportovci, jako byli například řepští sokolové a orlové, ale i proští řepští občané. Občané, jimž tento dnešní díl a vzpomínka patří a jak z tohoto dokumentu vyplývá. Pro vysvětlenou se vraťme ve zkratce na úplný začátek historických událostí druhé světové války. V létě roku 1939 podplukovník Josef Mašín, podplukovník Josef Balabán a štábní kapitán Václav Morávek zakládají vojenskou odbojovou organizaci zvanou Obrana národa. Vytvořili zpravodajskou a diverzní skupinu, kterou samotné gestapo pojmenovalo Tři králové. Kromě nich byly ještě jádrem zvláštní skupiny Obrany národa například Josef Churavý, radista, četař František Pertán a mnoho dalších, ale také řepští občané František Mandlis, rotmistr Václav Řehák se svým švagrem, klempířským mistrem Josefem Líkařem. V jehož dílně později vznikla jakási malá bělohorská zbrojovka na výrobu výbušnin. Jeho vyrobené výbušniny byly nazývané takzvané pekelné stroje. A propos, jeho původní klempířská dílna se mimo jiné nacházela jen několik málo metrů odsud na Karlovarské ulici číslo popisné 327. Kromě výroby těchto pekelných strojů založili na Bílé hoře fingované cukrářství, jehož sklady se plnily jakoby na oko kompoty a marmeládami, které však místo ovoce obsahovaly konzervy s výbušninami. Krom toho v zahradě klempíře Líkaře, dále v zahradě a zahradnictví u Talacků a také ve Zličině zakopávali zbraně ukořistěné Němcům nebo přivezené podplukovníkem Josefem Mašínem z ruzínských kasáren. V domě Líkařů zřídili v utajení provizorní tiskárnu na vydávání a rozmnožování prvních ilegálních tiskovin, mimo jiné velmi známý časopis Boj, v tu dobu nekomunistický, který pak tiskla tiskárna Rono na Bílé hoře a také první vysílačku pro spojení nejen s diverzní skupinou, dokonce s exilovou vládou, tedy s Londýnem a Francií. Tato vysílačka byla po prozrazení a popravě řepských hrdinů zabrána Němci, kdy poté sloužila naopak pro jejich účely. I když, a to je velmi zajímavé, k úplnému vyřazení vysílání diverzní skupinou se Němcům nepodařilo zabránit, což vlastně ani netušili, neboť v tu dobu již bylo vysíláno mnohem silnější, kvalitnější a výkonnější vysílačkou z bunkru areálu kostela Panny Marie Vítězné na těchto snímcích, nebo také ukrývanou u papírníka Vlčka v Ruzině. Tuto vysílačku pak jejich provozovatelé srdnatě bránili téměř do pražského povstání, za což někteří položili svůj život. Zde na snímku vidíme smutečný průvod přicházející ulici Karlovarskou od Bílé hory a následný pohřeb jednoho z obránců bělohorské vysílačky v květnových dnech roku 1945, pohřeb, který se pak uskutečnil na Ruzínském hřbitově. No a zde na snímku zmiňovaný bunkr v komplexu kostela Panny Marie Vítězné je již jen vzpomínkou na kruté a těžké chvíle jeho obránců. No a po skončení druhé světové války za totality byla po úpravách pro změnu provozována do 90. let minulého století státním podnikem Československými spoji
pro nechvalně známé rušení Rádia Svobodná Evropa a dalších zahraničních stanic, vysílajících do tehdejší nesvobodné komunistické republiky. Ostatně mělo to i své opodstatnění, neboť Bílá hora je jedním z nejvyšších bodů Prahy a pro šíření rádiového signálu svou lokalitou přímo stvořená. Paradoxem byla skutečnost, že komunisté toto rušení stále prováděli ze zmiňovaného kostela. Tato znělka patří ilegální rozhlasové stanici, která je nástrojem podvratné a špionážní činnosti Ústřední zpravodajské služby Spojených států severoamerických, nechvalně známé pod zkratkou CIA. Vysílání uvedené rozhlasové stanice je namířeno proti zemím socialistického společenství. Ano, jde o štvavou vysílačku Rádio Svobodná Evropa se sídlem v Mnichově. Ale dále. V únoru roku 1941 tato odbojová skupina 3 králů provedla atentát na Reichsführera SS Heinricha Himmlera, kdy naplánovali odpálit časovanou nálož na anhaltském berlínském nádraží v dosahu salonních vlaků nacistických prominentů. Tato nálož byla vyrobená také v řecké klepířské dílně Josefa Líkaře a do Berlína ji tehdy dopravil průvodčí spacího vozu Jan Karel. Byla nastavená na 21. hodinu 31. minutu, na dobu, kdy měl přijet Himmlerův vlak. Z důvodu poruchy na trati však byl vlak neplánovaně odkloněn na Friedrichovo nádraží. Takže když nálož explodovala, nacházel se Himmler na jiném nádraží. I přesto vyvolal výbuch v centru Berlína velký rozruch a velmi poničil kolejiště, nádraží a široké okolí. Před touto akcí v září roku 1939 3 králové odpálili další časovanou nálož v budově Říšského ministerstva letectví a policejního ředitelství. Nálož opět vyrobenou v dílně řeckého klempířského mistra Josefa Líkaře. Těchto diverzních akcí bylo dále nespočet. Poté byli všichni 3 řepští odbojáři Němci zatčeni, mučeni a vyslýcháni ve známé pečkárně. Den 30. červen roku 1942 byl jejich posledním, kdy přesně v 19:30 hodin byli řepští Josef Líkař, rotmistr Václav Řehák a František Mandis spolu s podplukovníkem Josefem Mašínem a dalšími na Kobyliské střelnici gestapem popraveni. Bylo s podivem, že po skončení války jejich jména z řecké historie nejenže vymizela, bylo nemožné je vůbec vyslovovat. Sice byl na Bílé hoře, kde právě stojíme, vybudován jakýsi původní pomník, téměř s nečitelným textem, s takticky nic neřešícím nápisem, který zněl obětem druhé světové války. Smutné bylo, že na jeho vybudování se podíleli tací, kteří po celou válku byli schováni někde v úkrytech, mezi nimi dokonce tací, jak se v tichosti a tajnosti šuškalo, co donášeli Němcům. Ti všichni si pak po skončení války na rukáv navlékli pásky s nápisem RG, což bylo označení pro revoluční gardy. Ale bohužel, což bylo smutné a někdy i dost pravdivé, nazývané rabovací gardy.
Jsem rád, že se mi částečně roku 2013 a dále v červnu roku 2022 za účasti senátora Jiřího Růžičky, zástupců generálního štábu armády České republiky a vojenské posádkové hudby, za přítomnosti vojenského historika, plukovníka doktora Eduarda Stehlíka a historika Pavla Žáčka, dále za účasti paní Boženy Lastivkové z Českého svazu bojovníků za svobodu a především s podporou městské části Prahy 17 s její bývalou starostkou magistrou Vítkou Sinkovou a současnou doktorkou Alenou Kopejtkovou vlastně podařilo tuto historickou křivdu napravit. Byť pozdě, ale přece jména těchto hrdinů si dnes můžeme hrdě připomenout a vzdát jim hold a velké poděkování. Celou pietní akci organizačně tehdy zajistila základní škola generálporučíka Františka Peřiny, především její ředitelka, které z těchto míst patří velké poděkování. Stejně si stále dokola klademe otázku proč. Proč se tato jména za totality propadla v zapomnění? Stejně tak, jako tato mladá žačka si kladu stejnou otázku stále dokola i já. Pravdu se již nikdy bohužel nedozvíme. Po pádu totalitního režimu se mnoha původním, dnes jich vlastně většině nežijícím rodákům kladl otázku. Otázku, co o tom ví, či co jim jejich jména připomínají a proč dopustili jejich zapomenutí. Někteří, a chci tomu věřit, že nevěděli, anebo že věděli a možná mluvit nechtěli, možná se i báli, by to bylo již v době po pádu komunistického režimu. Nevím, nechám na uvážení každého z nás či vás. Možná naší žačce na tuto otázku odpoví slova jedné dnes již taktéž nežijící rodačky. Cituji. Možná to bylo proto jméno Mašín, se kterým byli řepští Líkař, Madis a Řehák spjati. Jméno Mašín, jehož synové se prostříleli a utekli na západ. To určitě mělo za následek, že se o těchto lidech, nevím jak jinde, ale v Řepích mluvit nesmělo. No. A to je právě ta absurdita. A propo, válečný hrdina podplukovník Josef Mašín, popravený gestapem roku 1942, neměl nic společného se syny, kteří 9 let po jeho smrti prchali před komunistickým režimem, kdy se v roce 1953 prostříleli přes hranice, aby unikli na západ. Snažím se po důvodech činění řepských tehdejších soudruhů po archivech marně pátrat dál. Čím déle se však po válce nacházíme, tím více je složité něco nalézt či objevit. Podplukovník Josef Mašín byl uznávanou osobností nejen naší vlasti, ale i v zahraničí. Řepskými komunisty a představiteli obce byl pohled zřejmě jiný. Bohužel smutný především i fakt, že veškeré obecní řepské kroniky, jak z roku 1945, 48, 1968 či 1989, záhadně zmizely. Je to opravdu smutné a o to víc, že tehdejší revoluční a později národní výbory měly ze zákona povinnost tyto kroniky, respektive pamětní knihy, vést a opatrovat. Jejich likvidací a odstraněním, neznámo kam, byl de facto porušen i tehdejší zákon. Při odhalování pamětní desky zapomenutým řepským hrdinům v roce 2013 a v roce 2022, kdy jsme alespoň částečně napravili křivdy předešlého režimu, kterou já osobně nazývám dobou temna, velmi výstižně a s dojetím popsal ve svém vystoupení vojenský historik plukovník doktor Eduard Stehlík.
Určitě. Krom jiného jeho slova zněla, cituji, na základní škole jsem chodil do třídy se spolužákem Jindřichem Líkařem, tichým chlapcem, a vůbec jsem netušil, čí syn byl a kým byl jeho otec. Bylo až dojemné, jak plukovník Eduard Stelík vzpomínal a hovořil, ale jedno bylo jisté, když jste se podívali kolem sebe, spousta lidí a bělohorských mělo i slzy v očích. Když se nacházíme v těchto pětních místech, nelze nevzpomenout další z řeckých válečných hrdinů. Jejich životy vyhasly společně s výše zmiňovanými hrdiny na Kobyliské střelnici, kdy byli ve stejný den, tedy 30. června 1942 v 19:30, gestapem také popraveni. Byli jimi Anna Kintnerová, Ladislav Kodet a Jaroslav Kučera, kteří také nějakým způsobem pomáhali této odbojové skupině. Nelze ovšem opomenout další jména řeckých hrdinů, možná těch šťastnějších, kteří jen o vlásek unikli zatýkání a následné popravě gestapem, v lepším případě koncentračnímu táboru. Přesto nezastrašeni, s daleko větším odhodláním po popravě svých kamarádů a spolubojovníků pracovali v odboji dále. A to svědomím, že každým okamžikem, každou vteřinou to mohou být právě oni, své popravené druhy následovat. Jsou jimi pánové Noheil a Rochelt, majitelé tiskárny Rono, vydávající ilegální časopis V boj, dále pánové Kotek, Holeček a velká osobnost, velitel odbojové skupiny, štábní kapitán Kufner. Toto štěstí však minulo poručíka Alojze Starého. Odolal mnoha nástrahám, zatčení gestapem, kdy mohl skončit na popravišti stejně jako podplukovník Josef Mašín. Už jen několik hodin scházelo do konce války. Hodin, které ho dělily od chvíle, kdy mohl odhodit zbraň a obejmout své nejbližší. Bohužel zasáhla rána osudu 6. květen 1945, kdy byl poručík Aloj Starý zasažen kulkou prchajících Němců v budově tehdejšího hotelu na Vyhlídce, kde jeho život vyhasl a kde také umírá v náručí zdejšího řeckého učitele Ladislava Glozra. Další jména umučených, zastřelených nebo popravených řeckých rodáků z dolní části obce, dnes nazývané z Dolních Starých Hřeb. Jejichž jména byla zvěčněna na pamětní desce Staré řecké školy. Jsou jimi Antonín Hora, bratři František a Josef Kolářovi, Jaroslav Kerber, Václav Kratochvíl, Antonín Krejsa s Ladislavem Kvapilem. Dále Josefa Lingrová, Josef Přenosil, Josef Stehlík a Antonín Stuc. Když se pečlivě zadíváte na seznamy popravených celého blízkého okolí řecké oblasti, tedy Malého Břevnova, Bílé hory, Ruzdyně a Řep jako takových, na těchto záběrech musíme bohužel s lítostí a smutně konstatovat, že nejvíce bylo popraveno občanů právě řeckých. Byť je to konstatování na jednu stranu velmi, ale velmi smutné a bolestné, na druhou stranu to svědčí o tom, že řepští se mohou právě pyšnit, myšleno tedy s nadsázkou, osobnostmi odhodlanými bránit se zlu, osobnostmi velmi statečnými. Zdejme jim, prosím, hod a tichou vzpomínku tam někam vzhůru. Jedno velmi důležité jméno válečného řeckého hrdiny jsem si ponechal až na úplný závěr. Jméno, ke kterému jsem velmi citově vázán
a chovám úctu. Neb to byl dědeček mého spolužáka, dědeček mého kamaráda. Jméno člověka, jenž válku přežil, a já měl možnost ho jako malý potkávat, když naši rodinu ve vší skromnosti navštěvoval, když si chodil vypůjčovat knihy. Tím jménem je pan Karel Lorenc. Před jehož původním domem se nacházíme a kde také současně byla četnická stanice. Pan Karel Lorenc. Po válce poslední obecní četník v hodnosti vrchního strážmistra a velitele Řepské četnické stanice, později krátce Sboru národní bezpečnosti, ke kterému mnozí zhlíželi s velkou úctou. Pan Karel Lorenc, člověk, který za protektorátu pro mnohé riskoval koncentrák, kdy bránil Řepské před kontrolami Němců. Vždy o těchto razích gestapa věděl dopředu a stačil dát avízo. Kdo vlastně tehdy ve vsi na černo choval, byť jen slepice s králíky, o praseti ani nemluvě, riskoval to též. Riskoval také koncentrák. Vrchní strážmistr vždy stačil německé komando na policejní služebně pozdržet a vyslal narychlo poslíčka všechny Řepské varovat. Ty pak jsou na černo drženou drůbež a dobytek, chovaný proto, aby válku vůbec přežili, v rychlosti vyháněli do polí a úkrytů. Zlatý člověk, jak byl mnohými vzpomínám a opěvován. Brzy po válce však jeho činy rychle vyšuměly, vyčpěly a přišly v zapomnění. Moci se chopila garnitura, která válku přečkala někde v úkrytu a vstupem do KSČ se vyšplhala na výsluní. Tato garnitura byla najednou těmi hrdiny, ale těm dnešní díl nepatří. To, že řepské obecní četník nebo velitel řepských četníků pan Lorenc zachránil od jistého koncentráku, nebyly ty hlavní činy. Jen dodám, že ani dlouho po válce nikdo netušil a myslím dodnes netuší, co pro svobodu naší země opravdu učinil. Ani tehdejší řepští pamětníci, rodáci, jeho kolegové četníci nebo jeho vrstevníci o jeho dalších hrdinských činech, tedy zapojení se v tajnosti do protifašistického odboje, vlastně netušili ani nevěděli. Pan Karel Lorenc o tom sám nikdy nehovořil a nikdy své zásluhy, svoji skromnost nedával na obdiv. Ostatně jeho skromnost a noblesa mu byla dána a mnohé si v tajnosti odnesl někam tam vzhůru. Až tento nalezený archivní dokument po roce 1989 sepsaný Josefem Kellerem, válečným veteránem a členem odbojové skupiny, vznáší světla do života tohoto zapomenutého hrdiny. Zde doslovná citace. Nebojové příhody z odboje. Při provádění odbojové činnosti proti nacistům docházelo někdy k situacím, nad kterými se dnes usmíváme, ale v době, kdy se přihodili, nám při nich moc do smíchu nebylo. Jednou jsem byl pozván velitelem naší odbojové skupiny, štábním kapitánem Kufnerem, abych zajistil jeden z úkolů, který měla naše skupina splnit. Řekl mi, abych na druhý den po našem setkání šel ve 20 hodin po cestě, která tehdy spojovala Řepský hřbitov s křižovatkou na Karlovarské silnici u Ruzyňského hřbitova a kde se říkalo na Kaménce. Jak mi tehdy řekl náš velitel, proti tobě asi v polovině cesty půjde muž v četnické uniformě. Ty ho pozdravíš dobré jitro a on ti odpoví dobré odpoledne. Pak mu předáš tento balíček. Dal mi balíček a přál hodně štěstí. Tak jsem v uvedený večer, bylo to již na podzim a značně se šeřilo, šel na uvedenou cestu. Vyrazil jsem přesně v uvedený čas od Řepského hřbitova a asi po 200 metrech chůze jsem v šeru shlédl četníka, ale k mému zděšení skutečného, kterého jsem navíc velmi dobře znal.
vrchního strážmistra z řepské četnické stanice, pana Lorence. V tu chvíli mi hlavou probíhaly bleskově různé varianty našeho setkání a v rychlosti jsem se rozhodoval, zda mám postupovat podle pokynů velitele, protože mi stále tanula na mysli jeho slova. Půjde proti tobě člověk v četnické uniformě. Podle mého úsudku tedy převlečený odbojář. Nakonec jsem si řekl, že vzhledem k tomu, že se s vrchním strážmistrem dobře znám, a tak risknu i to, že třeba řeknu, že už nějak blbnu, kdyby mi odpověděl na pozdrav jinak, než bylo umluveno. Když jsme se už měli potkat, řekl jsem stišeným hlasem: Dobré jitro, pane Lorenz. Na svůj pozdrav jsem uslyšel: Dobré odpoledne, pane Keller. Už tu na vás čekám. Dejte mi to a já též jdu předat dál. Tak jsem se tenkrát vlastně dověděl, že vrchní strážmistr Lorenz je vlastně také členem naší organizace, kde jsme se mezi sebou pro zachování konspirace neznali. Když jsem pak tuto příhodu řekl štábnímu kapitánovi Kufnerovi a ptal se ho, proč říkal: potkáš člověka v četnické uniformě, odpověděl mi, že přece nemohl vědět, že se známe i jinak. Ale byl spokojen, že úkol byl splněn. Tato slova odbojáře Kellnera mi stále více a více utvrzují v tom, že lidé, kteří něco dokázali, kteří svůj vlastní život nasazovali pro druhé, byli vlastně lidé skromní, nenápadní a nikdy své činy nedávali na obdiv, na to, že se s nimi chlubili. Nechávali si je ve svém srdci, jaksi utajení, a takový byl pan Karel Lorenz. Mezi další významné osobnosti v boji za svobodu v době protektorátu z řad četnictva vedle Karla Lorence patřili také kolegové strážmistři Josef Provazník a František Berucha. O jejich odhodlání pro službu vlasti patří doslovný úryvek ze staniční služební knihy řepské policie z 5. května 1945. Z této knihy tedy cituji: Pohotovost střídavě podle možnosti, služba konána podle potřeby v důsledku odboje českého národa proti německým utlačovatelům, kteří napadli Prahu i okolí, a kdy opatřením zbraní bylo jak lidem, tak i četnictvu proti nim bojováno. O hrdinství a odhodlání řepských četníků pokračuje dále zápis slovy, cituji: Strážmistr Provazník a Berucka bojovali po celou dobu se zbraní v ruce, později i s vlasovci, přední bojové čáře v Ruzini, Bílé hoře a Praze i Břevnově. Od 13 hodin na dobu potřeby slouží strážmistr Karel Lorenz. Následný zápis ze 6. května hovoří o návratu k smrti znavených četníků ve 12 hodin na služebnu, o jejím ostřelování Němci a 4 těžce raněných na chodbě. Následně o zásahu dělostřeleckým zásahem, kdy budova policejní stanice byla těžce poškozena. Poté další 2 dny ostřelována německými kulomety. Další nejsmutnější zápis hovoří o 7. květnu 1945 a 16:30 hodině, kdy byla obec Řepy, jak jsme v úvodu zmiňovali, německými letadly bombardována, vícero domů pobořeno a velká část ostatních silně poškozena. Tolik z kronik řepského četnictva. K těmto jménům řepských hrdinů je nutné doplnit jméno jedné z nejvyšších osobností druhé světové války. Jimž byl legendární pilot RAF, generál poručík František Peřina, český válečný hrdina, který se proslavil v bojích proti nacistickému letectvu ve Francii a Velké Británii. Letec přezdívaný generál nebe. Letec, jehož chrabrost byla oceněna mnoha státními vyznamenáními, včetně řádu Bílého lva, Československého válečného kříže 1939, František Peřina sice nepatřil mezi řepské rodáky,
ale na sklonku svého života se svojí ženou Annou mezi řepské po návratu z exilu zařadil. Po návratu z exilu, kde byl nucen žít jako nepohodlný vládoucímu komunistickému režimu ve své rodné vlasti, který tyto opravdové hrdiny neuznával, ba konce trestal a věznil. Jsme nesmírně rádi a hrdí na to, že navštěvujeme školu, která po tomto hrdinovi byla pojmenována. Nacházíme se v roce 2025, kdy naše země po druhé světové válce téměř 80 let procházela různým vývojem, obdobími některými smutnými, která střídala zase ta veselější a stejně tak tomu bylo i v řepské dědince. 80 roků nepoznala válku, 80 roků zažívala mír. Dnešním dílem jsme chtěli vzdát hold a krátkou vzpomínku řepským velikánům, kteří se o to zasloužili. Velikánům, kteří již nikdy nesmí zabřednout do hlubin zapomnění. Osobnostem, jejichž mladé životy vyhasly jen proto, abychom my 80 let žili v míru. Řepským osobnostem, kteří to štěstí jako my díky válce a položením svých životů za nás bohužel neměli. Poděkujme jim tam někam, prosím, vzhůru a myslíme na to, že v dnešní celosvětové napjaté době, po době války na Ukrajině či na Středním východě, v Gaze, v napjaté situaci v Sýrii, Blízkém východě nebo v Africe, mír, prosím, není samozřejmostí, jak by se nám možná mohlo i zdát. Sílící vlivy autoritářských režimů ve světě i blízko nás jsou toho důkazem. Poučme se z historie, aby se neopakovalo třeba selhání Slovenska ze 14. března roku 1939, spolčení se s nacistickým Německem, které pak spustilo rasovou nenávist a vyvražďování, podloženou touto propagandou, kterou sledujete právě na těchto snímcích. Žijeme ve 21. století, kdy slovo okupace, anexe, totalita a válka by mělo být jen v historických učebnicích. Bohužel žijeme v době, kdy mír je opět pouze křehké slovo. Braňme ho, ochraňujme ho, aby i budoucí generace po nás mohla žít v míru, stejně tak jako my a vy celých 80 let. Ostatně není na světě nic krásnějšího než svoboda, bezpečí, mír, svobodný, bezstarostný a upřímný smích, radost ze života. Znáte snad něco krásnějšího než rozářené oči těch nejmenších?